हरे कृष्णा। तो आज हम दुनिया के सबसे बड़े वैदिक मंदिर में जाने वाले हैं जिसकी कंस्ट्रक्शन चल रही है मायापुर धाम में। तो आज हम जानेंगे कि भला ये इतना सुंदर इतना भव्य मंदिर कैसे बन रहा है, इसके क्या क्या फीचर्स हैं। Hare Krishna, tak dnes si uděláme prohlídku vědeckého planetária. A tímto planetáriem nás provede hlavní organizátor toho projektu Braj Vilas Prabhu. Tak se do toho vrhneme a začneme. हार्दिक स्वागत करता हूं और आज इस सारे प्रोजेक्ट को हम एक्सप्लोर करेंगे प्रभु जी के मार्गदर्शन में और प्रभु जी हमें इंस्पायर करेंगे किस प्रकार से वैदिक कल्चर को समझाने के लिए अपने आप एक बहुत ही अद्भुत मंदिर होने वाला है। ये स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस को देने वाला बहुत ही अद्भुत मंदिर होने वाला है ये। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर अभी हम टेंपल में जा रहे हैं और अभी आप जो देखने वाले हैं Bude to velice překvapující, velice extatický. O, Pane Bože, podívejte na ten chrám. Tak nám prosím řekni, Braj Vilas Prabhu, my jsme tak nedočkaví. Tak nám řekni, prosím. Nejdřív ze všeho bych vám rád poděkoval za sledování tohoto programu. Děkujeme, tady je Gaura Prabhu v Mayapur Dhamu a on nás požádal, abychom udělali tuhle prohlídku. Aby každý mohl vědět o tomhle védském planetáriu, v každém městě a vesnici. To je důvod, proč děláme tento program. Nejdřív ze všeho vám chci říct něco o náladě Šrily Prabhupády ohledně tohoto chrámu. V roce 1972 nebylo nic v Mayapuru. Měli jsme jenom tady malou chatrč. Ale už od roku 1969 dával pokyny, jak postavit tento chrám. From 69 onwards, he started giving instruction to build this temple. In 1972, v roce 1972 ke své modlitbě k Bhaktisiddhantovi Sarasvatimu Šrila Prabhupada řekl, že každý acharya dal něco velkého pro tohle. Například Bhaktivinoda Thakur za své doby šel do každého domu a vyžádal 1 rupii, aby mohl postavit chrám v Yogapitu. To, co nabyl Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj Mahaprabhuovi, bylo 64 matů po celé Indii a s hlavním sídlem tady v Mayapuru. A Šrila Prabhupada chtěl tenhle chrám nabídnout jako osobní obětinu Mahaprabhuovi. Then he folded his hands. There were few disciples. One of them was His Holiness Jayapataka Swami Maharaj, from whom I heard the story. He folded his hands. Srila Prabhupada folded his hands. Takže tohle jsem přímo slyšel od úst Jayapataky Maharáže, tenhle příběh. A on sepral ruce a řekl, děkuji vám moc, moji drahí kluci a holky, že mi pomáháte postavit tento chrám. A už dál nemohl ani mluvit, protože měl slzy v očích. Takhle Šrila Prabhupada chtěl něco udělat pro Mahaprabhu. To je to, jak vidíme tento chrám. A taky tento chrám byl předpověděn Nityananda Prabhuem. A on řekl, z tohoto chrámu bude poselství Chaitanya Mahaprabhu rozšířeno do všech vesnic a měst. A stejně tak tento program o tomto chrámu bude rozšířen do všech měst a vesnic. तो प्रभु जी ने हमें बताया कि व्हाट्स द वैल्यू बिहाइंड दिस टेंपल, इसके पीछे क्या भावना है, क्या इमोशंस है। Takže Prabhu nám řekne, jaká je hodnota vlastně tohoto chrámu. कि मूड एक बार सेट हो जाएगा ना, then we will realize कि ये जो हम बना रहे हैं भला क्यों बना रहे हैं और इसका क्या लाभ होने वाला है। So प्रभु जी will explain us further कि अब ये बनने वाला जैसे क्या क्या फीचर्स होने वाले हैं और ये इतना बड़ा डोम, माय गॉड, ये तो हमने कभी सोचा नहीं था कि मंदिर का डोम इतना बड़ा होता है। प्रभु जी प्लीज ये डोम के बारे में बताइए। ये वी वांट टू हियर अबाउट दिस डोम। Yes. Tento chrám, tato kopule je nejvyšší védská kopule na celém světě. Ta zvrcholnost Chaitanya Mahaprabhua musí být ustanovená. And this is how we are establishing through this big temple. Srila Prabhupada said,
A to je to, jak my to děláme založením tohoto chrámu, tohoto velkého chrámu. Šrila Prabhupada říkal, já myslím jenom ve velkým. Já nemůžu myslet v malém. Tato kopule je v průměru 177 stop a 350 stop vysoká. Je to větší než Vatikán. Tohle je Vatikán ISKCONu. Tento chrám stojí na filozofii Šrimad Bhagavatamu a Bhagavad Gity. Celá ta kopule je udělaná z ocele, z nerezavějící ocele. Bude to vypadat úžasně. Takže Prabhu, co tady bude na těchto různých podlažích? Yes. There are 3 floors. Jsou tady 3 podlaží. Šrila Prabhupada řekl, že musíme vysvětlit filozofii vědomí Krišny přes dioramata. Takže tady ty 3 podlaží to budou jako muzea, jak Gopakumaru putoval přes nebeské planety až na Goloku Vrindavan. Takže to tady bude zobrazeno přes ty dioramata na všech těchto 3 podlažích. भगवान राम जी के धाम गए, नारायण धाम गए और उसके बाद फिर गोलोक वृंदावन गए, वो सारा यहाँ पर डिपिक्ट किया जाएगा इन द फॉर्म ऑफ अ शैंडलियर। तो उसको देखने का मौका मिलेगा थ्रू दीज डिफरेंट फ्लोर्स। सो प्रभु जी और क्या क्या होने वाला है? जैसे हम ये यहाँ पर कौन कौन से डीटीज आने वाले हैं? हम देख रहे हैं यहाँ पर बड़े-बड़े ऑल्टर्स हैं। Takže tenhle oltář bude 140 stop vysoký. Všechno je velkolepé v tomhle chrámu. Všechno, co vidíme, je adbhuta, velkolepé. Prabhupada řekl, aby tady byly Guru Parampara, Murti, všechny předcházející áčáryové od Šrily Prabhupády až k 6 Gosvámím. Dostaneme jejich požehnání, pak jdeme k Pančatatvě a díky jejich milosti můžeme pak přistoupit k Radha Madhavě. तो ये सीक्वेंस है यहाँ पर गुरु परंपरा, पंचतत्व एंड राधा माधव सखी। ओके, अभी हम पहुंच गए हैं ऑल्टर में, जो कि भगवान नरसिंह देव का ऑल्टर है। आप देख रहे हैं, इट्स क्वाइट अ बिग ऑल्टर और डिवोटीज चारों ओर से दर्शन कर पाएंगे। तो प्रभु जी कुछ प्लीज बताइए इस ऑल्टर के बारे में, क्या होने वाला है, कैसे दिखेगा? This altar is designed by tady ten oltář je vyprojektován Svaha Mataji, která je manželkou Ambarisha Prabhu. A ten oltář bude ze zeleného mramoru, z bílého mramoru a s pozlacením. To bude všechno pro pána Nrsingadeva. A vevnitř bude všechno černý mramor. Když Nrsingadev zabil Hiranyakashipu, tak přišli všichni devatové a schazovali květiny. Takže tam nahoře v tom patře budou různý devatové, budou jakoby schazovat květiny. A na podlaze bude velice hezká jako práce z mramoru. A tam nahoře pak bude zase muzeum zábav pána Nrsingadeva prostřednictvím dioramat. Všechno tady vás bude učit, vás udělá vědomím si Krišny. Když nakonec odejdete z tohoto chrámu, tak budete mít alternativu, jak svůj život vést. हरे कृष्णा, अभी आप जो देख रहे हैं यहाँ पर जय विजय के बहुत ही सुंदर विग्रह हैं। माय गॉड, ये हम 3 फ्लोर चढ़ कर के आए हैं और इतने सुंदर विग्रह, ओ माय गॉड। माता जी, you have made the deities of Jai Vijay? Painting them, oh my god, just see the painting. Oh, such realistic. Oh, as if we are actually. Takže Mataji, tady co děláš? Já je maluji, ty božstva. Podívejte se jenom na to nádherné malování. Je to tak realistické, jako kdybychom vstoupili do Vajkunty. Mataji, ty děláš úžasnou práci a Bůh ti dal se schopnost dělat tohle. Jen se podívejte na to, jak je to delikátně uděláno, jak je to jemně všechno propracované. Je to neuvěřitelné. Takže ze všeho nejdříve tohle je Jai a tam je Vijay. Takže to božstvo Jaye je 18 stop vysoké. Je to největší božstvo Jaye. Jak jsem říkal, všechno je velkolepé. A tohle božstvo bylo uděláno tady, místně, v naší dílně. Takže tohle je taky způsob, jak zachovat védské dědictví a védskou kulturu.
beautiful actually. jsou tak nádherné, jsou tak hezky udělané, protože jsou udělané s láskou. A Mataji je taky maluje s láskou. That's really beautiful. Just see how this is really great. We are on a ground and then first and then this second floor we are on. Arey Baba, this is so beautiful. जय विजय की जय जय। ओके अभी हम लिफ्ट में आ चुके हैं ताकि हम ऊपर के फ्लोर्स में जाकर के एक्सप्लोर करें। प्रभु जी हमें लेकर जा रहे हैं। वाह भाई, मैं कभी कंस्ट्रक्शन लिफ्ट में आज तक कभी नहीं चढ़ा। प्रभु जी के आशीर्वाद से फर्स्ट टाइम आई एम गेटिंग दिस अपॉर्चुनिटी। तो अभी हम इस लिफ्ट के ऊपर जा रहे हैं और फिर ऊपर से देखेंगे कि ये मंदिर कैसा दिखेगा। जब मंदिर बन जाएगा तो आप सभी जब आएंगे मंदिर में तो फिर कैसा दिखेगा ये। सो वी आर गोइंग टू हैव दैट द ग्लिम्स ऑफ दैट एक्सपीरियंस। So let's go. अभी हम ये थर्ड फ्लोर पे अभी आ चुके हैं हम लोग। ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड फ्लोर पे अभी हम लोग। यहाँ पर बहुत सारे डायरामास होंगे जो प्रभु ने एक्सप्लेन किया, जो कि हमारे वैदिक कल्चर को बताएंगी और उसमें झांकियाँ होंगी और किस तरह से एक वैदिक मॉडल, किस तरह से जिंदगी जी जानी चाहिए, भगवद गीता की फिलॉसफी को, Tak teď si to trochu užijeme, tak jdeme na to. Tady je to třetí patro, tam dole je druhý a první a tady budou všechny ty dioramata. Takže jak jsem o tom mluvil, jak Gopkumar procházel nebeskými planetami a šel na Goloku Vrindavan, tak tohle je to místo Goloky Vrindavan. A odsud bude možné vidět ten model jakoby lustru, vidět a taky je možné mít nádherný výhled na celý chrám. Takže tady bude ten model, jako lustrový model celého vesmíru, celého stvoření. Alright, अभी हम यहाँ पहुँच गए हैं एक स्पेशल हॉल में, is going to be part of the temple. इसको बोलते हैं थिएटर हॉल। तो ये थिएटर हॉल क्या है? ये इसके बारे में कुछ बताइए। Yeah, as I said, the chandelier model is hanging there. That will be explained in this planetarium theater. It will have almost 275 seating capacity here. Tady bude taky možnost sezení, kapacita bude nějakých 270 osob. Budou tady použity nejposlednější technologie. It will be a 4D theater with visual effects. 4D experiential, yeah. So and that is this theater. तो यहाँ पर प्रभु जी इतना सुंदर व्यू आ रही है। I think this is Sri Prabhupada समाधि। Yes. Wow. तो प्रभु जी ये नज़ारा बहुत ही अद्भुत है। तो ये कौन सा व्यू होने वाला है? Is it going to be front view और यहाँ साइड का व्यू कैसे होगा? प्लीज बताइए प्रभु जी। This is the front view of the temple. Oh, okay. And the tady bude beautiful gardens with výhled na stadiums, fountains, přední část chrámu před chrámem. Budou tady nádherné zahrady, taky Harinam stadion, fontány, i hudební fontány, jezera, zeleň a různá další pobavení. Tohle všechno bude tady před chrámem. A když půjdeme jako dál, tak tam dál je vlastně řeka Jalangi. Všechno to bude naplněno nádhernýma zahradama. फ्लोर पर आ चुके हैं। ये डोम अभी हम यहाँ देख पा रहे हैं और यहाँ से नीचे, ओ माय गॉड, इतना बड़ा मंदिर कभी किसने सोचा होगा? अरे बाबा। तो ये मंदिर TEMPLE, ये टेम्पल इज गोइंग टू बी रियली स्पेशल। क्यों? T for tranquility, E for education, M for motivation, P for protection, L for love and E for enlightenment देने वाला है ये TOVP मंदिर। अरे माय गॉड, प्रभु जी कुछ बताइए इस स्ट्रक्चर के बारे में। इतना बड़ा डोम, ये तो मतलब किसी सॉलिड स्ट्रक्चर से, किसी सॉलिड चीज से बनाया होगा। प्लीज एक्सप्लेन अस प्रभु जी। This is, as I said, this is the largest dome, Vedic dome in the last 500 years, even more. Jak už jsem vysvětlil, tak tohle je největší védská kopule za posledních 500 let. Cokoliv tady je v téhle kopuli, všechno je uděláno z nerezavějící oceli. Tady, co můžete vidět, tak tam je schodiště, které jde nahoru. Ty kopule a i ven k čakře a k vlajce. A každý den bude vyvěšena ta vlajka vítězství. That's amazing. तो यहाँ पर वो शैंडलियर आएगा जहाँ पर कि सारे जो यूनिवर्स का, सारी सृष्टि का स्ट्रक्चर, नॉट जस्ट यूनिवर्स,
पूरा सृष्टि का स्ट्रक्चर ऐसे एक शैंडलियर के रूप में यहाँ नजर आएगा और जो नीचे तक ऐसे जा रहा होगा तो उसको हम ऐसे ग्रेजुअली देख पाएंगे, फ्लोर बाय फ्लोर, और किस तरह से भगवान का धाम गोलोक वृंदावन ऊपर है, वैकुंठ धाम एटसेट्रा, उसके बाद फिर नीचे महेश धाम यानी शिव जी का लोक, और फिर यूनिवर्स का स्ट्रक्चर, महाविष्णु, गर्भदक्ष विष्णु. My God, Takže tady bude celý to vyobrazení toho stvoření, nahoře bude Goloka, Mahesdam, pak nižší planety. Brahma Samhitě je řečeno, takže podle toho tady bude všechno vyobrazeno Golokadam, Mahesdam, Devidam prostřednictvím toho lustrového modelu. A to nám pak dá představu o tom, jak celé to stvoření proběhlo, jak to všechno je a na kom to všechno taky spočívá. Kdo je stvořitelem tohoto vesmíru. Budete mít všechno poznání, všechny aspekty toho stvoření a o nejvyšší osobnosti božství, Šrí Kršnovi. और ऐसे एक राज ऋषि हैं अम्बरीश प्रभु, जो कि बेसिकली एल्फ्रेड फोर्ड, जिन्होंने कि वास्तव में सारे बड़े प्रोजेक्ट का जिम्मा उठाया हुआ है. तो वही इस प्रोजेक्ट के चेयरमैन हैं, इसको लीड कर रहे हैं. सो उनके बारे में कुछ बताइए प्रभु जी कि इतना Ambarish Prabhu je hlavním předsedou tohoto projektu a že je potomkem Alfreda Forda. Ambarish Prabhu potkal Šrilu Prabhupádu v chrámu v Detroitu. To je v době, kdy on koupil ten majetek toho Detroitu a nabídl to Šrilu Prabhupádovi pro chrám. A v tom detroitském chrámu, když on potkal Šrilu Prabhupádu, tak Šrila Prabhupáda mluvil o tomhle projektu. A řekl mu, jak se ti líbí tento projekt. Ambarish Prabhu řekl, že Prabhupád to je nádherný projekt, i když do té doby nebyl v Mayapuru ještě ani jednou. Ani nevěděl, kde Mayapur je. Takže když on pak řekl, že ano, Šrila Prabhupád to je nádherný projekt, tak Šrila Prabhupád mi řekl, tak proč to nezafinancuješ? A takto on zasadil semínko do srdce Ambarishe Prabhua o tom, aby on zafinancoval tento chrám v roce 1975. A od té doby Ambarish Prabhu jenom přemýšlel o tom, jak udělat tenhle čin. Šrila Prabhupád řekl, už se přemýšlí o tom, medituje o tomhle chrámu, a když bude Chaitanya Mahaprabhu potěšen, tak všechno zabezpečí pro to, aby se tak stalo. Jak můžete vidět, tak Chaitanya Mahaprabhu je velice spokojený s tímhle chrámem, protože tento chrám povstává. Takže v roce 2006 Ambarish Prabhu přijal tu pozici jako předsedy tohoto projektu a daroval v té době $30 milionů pro tento projekt. A zbytek těch peněz, tak on chodil od dveří ke dveřím jako Bhaktivinoda Thakur, od zemi k zemi a žebral o ty peníze. Takže Šrila Prabhupáda řekl, že tenhle chrám není projektem jednoho člověka. देख रहे हैं माय गॉड, क्या फीलिंग्स होंगी इतना धनी व्यक्ति जो घर घर जाए और देशों में जाके वहाँ रिक्वेस्ट करे, प्लीज गिव मी सम मनी, ताकि ना भगवान का ये सुंदर शिक्षा वाला मंदिर बन सके. दैट्स रियली इनक्रेडिबल. क्या क्या फीलिंग्स होंगी. तो प्रभु जी मतलब सब कुछ उन्होंने कर दिया या हमारे लिए भी कुछ सेवा के लिए कुछ बचा है? He has given a lot of opportunities for the worldwide devotees to participate, well-wishers to participate in this temple. There are many opportunities where you can participate. Dal takhle možnost po celém světě oddaným, aby se zúčastnili tohoto projektu. Je mnoho možností, jak se zúčastnit tohoto projektu. Můžete si jakoby zaobstarat jednu čtvereční stopu, co je jenom 7 000 rupií, a můžete to dát i po částech. और अगर आप नहीं भी दे सकते तो भी कोई दुखी वाली बात नहीं है. कम से कम आप लोगों को अवेयर करा सकते हैं. लोगों को बताइए इस बारे में कि ना एक बहुत ही सुंदर अद्भुत मंदिर बन रहा है
हमारे पास फिलहाल इतनी लक्ष्मी नहीं है कि हम दे सकें, लेकिन हाँ, वी कैन ऑलवेज स्प्रेड द गुड न्यूज। हम लोगों को बता सकते हैं कि इतना मंदिर बन रहा है, तो अगर आपकी जैसी श्रद्धा हो, आप प्लीज कुछ ना कुछ योगदान करिए। तो भगवान ने निश्चित रूप से अमरीश प्रभु जी को इतनी बड़ी सेवा दी है और वो सेवा कर भी रहे हैं, लेकिन क्या हम लोग हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे? नहीं, हमारी भी जिम्मेदारी है कि इस टेंपल ऑफ वैदिक प्लैनेटोरियम, राधा माधव पंचतत्व का ये सुंदर सुंदर मंदिर, ये अद्भुत मंदिर, ये मैनिफेस्टो, तो इसमें हम सबको यथाशक्ति योगदान करना है। गिलहरी ने भी पुल बनाने में हेल्प की थी और हनुमान जी ने भी मदद की थी। तो जो हनुमान जी जैसे भक्त हैं वो हनुमान जी वाली सेवा करेंगे, और जो गिलहरी जैसे भक्त हैं वो गिलहरी वाली सेवा करें। लेकिन हम सबको सेवा करनी है, क्योंकि जो करता है सेवा उसी को मिलता है मेवा। So please do contribute for this wonderful project at ISKCON Mayapur. Tak prosím, přispějte na tento úžasný projekt ISKCON Mayapur Dham. Velice důležitá událost, v tomhle říjnu se bude instalovat tady Murti Šrily Prabhupády. Kdekoliv Šrila Prabhupád sestavil chrám jako v Juhu a jiných místech, tak Šrila Prabhupád tam chodil ještě předtím, než to bylo dostavěno, kontroloval tu stavbu. A vždycky tlačil oddaný do toho, aby dokončili tu stavbu včas. A tak my máme to štěstí, že Šrila Prabhupáda nás znovu tlačí, abychom to včas dokončili. A on pak to může nabídnout Mahaprabhuovi jako svůj osobní oběť. Takže v tom říjnu to bude velká událost a je mnoho možností, jak se toho můžete zúčastnit a nabídnout tak Guru Dakshinovi Šrilu Prabhupádovi. A tak se můžete zúčastnit i toho abhišéku a udělat Šrilu Prabhupádu pyšným na to, co udělal pro Chaitanya Mahaprabhua. Takže ty, kteří se narodili v Bharatavarshe, tak udělejte svůj život dokonalým a pomožte taky ostatním udělat svůj život dokonalým. Takže tohle je právě ta možnost, abyste pomohli udělat svůj život dokonalým a i pomoct dalším milionům ostatním, aby mohli udělat svůj život dokonalým. And this is one of that opportunity where you can make your life perfect by contributing, so that millions of people lives will be also be perfect when they come here and take darshan of the Crown Prince of Navadvip, Sri Chaitanya Mahaprabhu. Thank you. Hare Krishna.